Sdílný díl TM k vám míří předchozí díl. Cesta za důchodem. Kromě dva dřeváky, plechová konev, pilulky, mobilní dělo, 4 čepice, USB hub, mražené hrušky. Se můžete těšit také na... Nicméně, už 2 měsíce čekám na důchod a pořád nepřichází. Bacha, slon! Místo redstoneu našli truhlu s důchodem. Nyní se vrátíme do spalovny odpadu na Velikonočních ostrovech. Co když tam ten důchod není? V truhlách je vždycky jenom důchod. Podívejte, tady je cenovka z Interspáru. Rohlík makový 39,90. Jdeme vyvenčit lamu. Ta kytka tu nemá co dělat. Máš pravdu. Musíme ji odstranit. Pojďte, domluvíme se jak na to. Jdu otevřít dveře do garáže. Jdu to sledovat dalekohledem. Já se schovám a budu ti napovídat. Připrav se, už to bude. Uhnilamo, překážíš. Ego, chytej. Haló, je tu někdo? Přivezl jsem další odpad. Musím se ohlásit na vrátnici. Tady žádná není. Protáhnu si krk. Tady někdo je. Vy jste zdejší? Vy idiote, jste snad slepej? Vždyť jste mě sem přivez. Ano, jsem slepej. Myslel jsem, že jste odpad. Tak nashledanou. Já půjdu za váma. Tohle je určitě nové zboží z Kauflandu. Nechal ho tu ten inspektor, kterého sleduju. Co to asi je? Možná něco vevnitř. Zkusím zazvonit. Asi ne. Vykuš máma sponzoruje nový typ zahradní kašny s otočným bábem na vrchu. Kupujte už za chvíli. Doste, a co tu chcete? Přivezl mě sem ten slepý popelář. Myslel si, že jsem odpad. Jako omluvu bych se tu chtěl najíst. Ty, pojď sem. Sežeď mi něco k jídlu. Já nejsem sluha, ale špion z Interspáru. Stopoval jsem inspektora z Kauflandu, který nám neustále krade výplaty zaměstnanců. A jak jste zjistil, že je to zrovna on? Naposledy, když kradl výplaty, zapomněl si tam tenhle leták. Třeba tady. U nás je vařené máslo 2x levnější, ale zase máme o korunu dražší lyže v prášku. Počkejte, to mi připomíná jeden recept na vařenou lamu. Začíná pěknou pohádkou. Gusta byl sebe, a kost níste. Hoštko, jste basti. Ovo kosta basti byl suvasi masti. Aby si kus osoba sta orest, a besti. Orest nebyzda kus nezdal osoba se kubaši asi. Ale osoba se kubaši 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 kubaši. A utrkl z boje na sudu plném lamího masa. Pustím si vaší lamu a zítra ve 2 večer se dobře najíme. Mám žízeň, kdo mi uvaří čaj? Pojďte sem, budeme hlasovat. Já uvařím! Koukejte, tenhle hrnec jsem našel v popelnici. Ale vždyť to je od nás z obchodu. Dejte to sem. No můžete si ho prohlídnout. Já se mezi tím kouknu na váš.
3, 2, 1. Co to je za kvalitu? Vždy ta klec jezdí po podlaze. No jasně, je z Interspáru. To je jedno, jdem ochutnat tu vařenou lamu. Jestli chceš, můžeme ti kousek přinést. Ty jo, kde je? Už mám hlad. Vypadá to, že už nepřijde. Co kdybychom si koupili vařenou lamu z obchodu? Nemáme peníze. Máme přece inspektorů v důchod. To si děláte legraci? Bez důchodu nemá můj život cenu. A kvůli USB hadovi mám potíže s trávením. S Bohem. VTF? On se změnil v urnu? To není urna, je to lahev. Vždyť je k ní hrnek. Já se zkusím napít. Nedělej to. Nevíš, co v tom je. Džus z bramborové šťávy. Fuj, to byl hroznej sen. Pojďte, jdem za bezďákem. Pojď ven, jdem pro peníze z důchodu, koupíme si to maso. Kde ten bezďák? Zjistil jsem, že je to jeden z našich bývalých zaměstnanců, vyhozených, protože nebyly peníze na výplaty. Teď stačí najít ty výplaty, které kradl inspektor z Kauflandu, a můžu mu všechny peníze dát. Ale nejdřív vyzkouším tu klec. Nevěřím, že je vážně tak nekvalitní, jak říkají. Něco ty te teku tady zaráža všechny starší kluky, jo? Já tě jebu, nemusím se představovat, každý ví, že jsem koko. Já tě jebu, jsem koko, jsem koko. Tak já taky něco na mě nemůžeš už zvanit, jenom ty. Já ti taky něco řeknu, já jsem někdy taky koko člověče a jsem z toho sám překvapený. Já tě jebu, nemusím se představovat, každý ví, že jsem koko. Já tě jebu, Jsem koko. Něco ty te řeknu tady, zaráža všechny starší kluky, jo. Já tě jebu, nemusím se představovat, každý ví, že jsem koko. Já tě jebu, Jsem koko. Tak já taky něco na mě nemůžeš už zvanit, jenom ty. Já ti taky něco řeknu, já jsem někdy taky koko člověče a jsem z toho sám překvapený. Já tě jebu, nemusím se představovat, každý ví, že jsem koko. Já tě jebu, Jsem koko. Něco ty te řeknu tady, zaráža všechny starší kluky, jo. Já tě jebu, nemusím se představovat, každý ví, že jsem koko. Já tě jebu, Jsem koko. Tak já taky něco na mě nemůžeš už zvanit, jenom ty. Já ti taky něco řeknu, já jsem někdy taky koko člověče a jsem z toho sám překvapený. Já tě jebu, nemusím se představovat, každý ví, že jsem koko. Já tě jebu, Jsem koko. Poznámka. Tento film nepropaguje tabákový průmysl. Já tě jebu, nemusím se představovat, každý ví, že jsem koko. Já tě jebu, Jsem koko. Tak já taky něco na mě nemůžeš už zvanit, jenom ty. Já ti taky něco řeknu, já jsem někdy taky koko člověče a jsem z toho sám překvapený. Já tě jebu, nemusím se představovat, každý ví, že jsem koko. Já tě jebu, Jsem koko. Něco ty te řeknu tady, zaráža všechny starší kluky, jo.
Já tě jebu, jebu tě, jebu, jebu, jebu tě. Nemusím se představovat, každý ví, že jsem koko. Já tě jebu, jebu tě, jebu, jebu, jebu tě. Jsem koko, jsem koko, jsem koko. Tak ti něco na mě nemůžeš furt zvanit, jenom ty. Já ti taky něco řeknu, já jsem někdy taky koko člověče a jsem z toho sám překvapený. Já tě jebu, jebu tě, jebu, jebu, jebu tě. Nemusím se představovat, každý ví, že jsem koko. Já tě jebu, jebu tě, jebu, jebu, jebu tě. Jsem koko, jsem koko, jsem koko.